vás zdraví, můj nickname je Krux a vítejte u našeho dalšího dílu na hru Hearthstone. Naposledy jsme měli takový pěkný random deck za prísta. Dneska se pustíme teda do arény, nebudeme dělat random deck necháme asi až na příští díl. Něco mě napadlo, nápady nějaký jsou, navíc je toho strašně moc těch random decků, který můžete dělat, takže to necháme na příště. No, co máme na výběr? Druid, Rogue, Paladin. Já si myslím, že druida jsme ještě neměli, myslím. Tak zkusíme druida. Je to jedna z mých docela oblíbených klas, bych řekl, tak to zkusíme prostě. Manády, nope. Wild Pyromancer, není špatná karta, ale myslím si, že Injury Blade Master je asi nejlepší karta, kterou můžeme momentálně vzít, takže určitě berem. Tady je to jasná volba, Spectral Knight za 5 many, 4-6, nemůže být targetnutej spelama, berem prostě jasan. Grimmsky Oracle, Moonfire a Poison Seeds. Poison Seeds nejsou špatný, jo, ale mám takový lehký tušení, ten Moonfire. A viděl jsem deck, kde myslím si, že Maligos přidává 5 spell damage. A vykombil to s Moonfirem a dostal animáč 2 Moonfire za 10-11 damage. Jo. Tak já zkusím vzít Hecu Moonfire. Ať to tam je. No, docela dobrý karty, Leprgnom do začátku, nebo Leprgnom není špatný, Raging Worgen taky ne, ale nemáme ho jak nasrat, takže taky nebudeme brát. Já to vidím na Dark Iron Wharf a myslím si, že jedna z, nebo myslím si, je to jedna z nejlepších karet, takže určitě berem. Tady je Harvest Golem, jasná volba, vidíte, jedna z nejlepších karet taky, takže jasněčka. Innervate nebudu brát, Scarlet Crusader a Ironbark. Já si zvolím Scarlet Crusader. Je to minion 3-1 sice, ale má Divine Chill, takže proč ne. Za 2 many Ozu, Fiery Dragon také není špatný, ale Oza přeci jenom dokáže zničit tu zbraň, tak pro jistotu můžem vzít. Co tady? No, já zkusím vzít Brewmastera. Přeci jenom kdyby nám něco se vrátilo do ruky. Proč ne? Tady Swipe, jasně že jo, spell, parádní, bereme. Argent Commander z těle těch tří na výběr, vlastně Imp Master. No, asi nebudu brát, radši Abominačka, Taunt, The Threatle, 2 damage do všech, to taky ne. Takže vidím to na Argent Commandera. Myslím si, že to je asi nejlepší volba, co jsme mohli vzít. Tady za 100 Berserk nám furt spou, nevím co s tím má, co společného Warriora, ne, takže zkusíme Venture, Commerce scenario, uvidíme. Tady Savage Roar není špatný, dá se s tím opravdu hodně dobře zahrát, ale já zůstanu radši u nižšího vrstvení a nechám Silverhand Knighta, přece jenom jedna taky dobrá karta. Tady, jelikož nemáme žádný taunt, tak si zvolím Mark of Nature, abych ten taunt teda aspoň mohl dát, jo. Ogre Magi, Zetko Zero, Moonfire. Já zkusím dát Ogre Magi, jo. Je to minion 4-4 plus ještě spell damage, proč ne? Nicméně, nevím proč, ale poslední dobou mě začíná, nebo začíná, laguje mi Battle.net a všechny hry od Blizzardu. Nevím čím to je, dělá mě to jenom prostě tady u těch her, jinak normálně připojení je naprosto v pořádku. Elven Archer, zbytečný, Gargoyle taky, takže Nightblade to jistí, uvidíme co s ním uděláme. Do začátku myslím si, že ten Leprgnom není špatný, takže beru. Za jednu manu to zahrát hned na prvním tahu, proč ne? Mad Scientist, nemáme Secrety, zbytečný, Soul of the Forest, taky zbytečný. Potřebujeme Taunt, protože jich máme málo, no, respektive nemáme žádný, takže Taunt určitě. Co tady, Wild Grow, na krystaly rozhodně se to hodí, takže berem. Swipe, toho není nikdy dost, takže taky berem. Teď jsem teda na holíčkách, co vzít. Bite vyřadím. A Keeper of Grow, anebo Starfall. Co myslíte?
Já vezmu Keepera, nemáme Silence žádnou, takže třeba by se mohl hodit. Fan Creeper, Taunt, 3-6 za 5 many, rozhodně berem. Taunt tam musí nějaký bejt. Stampening kodou, myslím si, že to je dobrá karta. Za 5 many, 3-5 minion plus zničí nepřítelova miniona, který má 2 a míň, takže zkusím to vzít. Vždycky, když to bylo proti mě, tak se to vymstilo. Mě teda, že jo. Samozřejmost. Dark Iron Dwarf, jedna z nejlepších karet. Berem Dark Iron Dwarfa nebo Marku. Já si zvolím Marku. Těch tam potom fakt není moc, tak zkusím Marku radši. Amani Berserker, Zombie Chow, Nightblade. Jelikož těch prvních minionů po trojku nemáme zrovna tolik, takže já zkusím vzít Amani Berserker. Taková jistotka spíš. Ať to tam je. Savage Roar, ostatní karty jsou docela useless, takže Savage Roar by to mohl pojistit. Starfire, Fan Creeper, Dark Iron Dwarf. Já jsem asi znova pro Fan Creepera, ten Taunt, ať tam máme. Ten by se mohl hodit. Power of the File, jasně, že jo, miniony 1-1 nebo Panther. Zkusím to vzít, ty 1-1 miniony, to by se mohl hodit. Co tady? Jedno Innervate by špatný nebylo, tak to vezmeme Zetsu. No a poslední karta, kterou můžem vzít. Credit Alchemist, no, někdy se to dá dobře zahrát, já na to sázet nebudu, radši vezmu Argent Commandera. No a když se podívám na ten náš deck, který jsme právě složili, tak mám chuť se jít zebrít a jít radši spát, jo. Takže bych to moc nadějně neviděl. Myslím si, že to dopadne docela pekelně. Takže tak. Věřím tomu, že díky těm lehce vyšším pingům prostě to bude o pár vteřinek, prostě ta arena trvá díl, no hned prý jste do začátku, to je jakou jebku. Takovou jebku nám nedhodí, tyhle. A je opravdu chuť skočit z okna. Silverhand Knighta si teda nechám a uvidíme, co nám přijde. No, to teda jsou minioni. Peklo. A mě teda dejte, omluvte mě na minutku. Jo, tak jsem dorazil akorát na tah, hned tam fláknu Innervate a tohle miniona, přece jenom Dark Iron Dwarf, je to dobrá karta, může ještě k tomu vypustit, že jo. Takže rozhodně jo, a mě jde hlavně o to, že nemá spell, čím by se toho zbavil, jo, toho mýho miniona. Takže dostane prostě 4 damage do ksichtu a nazdar. Tady jako, možná jsem to měl udělat tak, že bych sundal miniona a dorazil bych ho jakoby mojí hero power, jo, ale sázet na to radši nebudu. Oh. Tak jo, no. Když si chceš hrát špekoune, tak si budem hrát. Fláknem tam ještě tohle, pěkně za 6 dostane do držky. Máme tam miniony 2, 4, 4. Proč ne? Teď jde o to, jak se to, jestli si to dokáže zbavit. Jo, to už je taková otázka. A asi dokáže zbavit, bohužel. Tak jo, no. Takže my teď dáme Silverhand Knighta. Zas to je karta 4-4. Čehož on nemá jak se zbavit, tak rozhodně to sem narvem, jo. Na dalším tahu Stampening Kodou. A zrušíme toho jeho Acolyte of Pain. Mohl by třeba na tom nabrat nějaký karty a to já rozhodně nechci, takže toho se budu chtít zbavit. Rozhodně. Hlavně teď mě jde o to, jestli to mám prát do něj tu damage nebo ne, přece jenom zas mohli bychom ho docela rychle zrubat, protože ty miniony 4-4, nebo když ten minion má 4 útok, tak on nemá spell, čím se toho zbavit, tím pádem je to pro něj daleko těžší a složitější, jo, z toho vybruslit. Takže si myslím, že na to by se to třeba dalo uhrát.
I když nejsem si tím jistý. Nevím, proč ta zvolil zrovna tohle, ale budíš, no. A asi mám jasnou představu, co s tím teďko, jo. Takhle, pěkně. Za 2, za 4, za 2. Myslím si, že zatím proč ne? A na dalším tahu, pokud mě nesundá ani jednoho miniona, tak je mrtvej. Protože to vyburstíme přes Parod Wild. Takže si myslím, že proč ne. Každopádně pokud by mě sundal Squara a já mě zůstal jenom Dark Iron Wharf, tak to používat nebudu. A radši si nechám minion na 4-4, jo. Jde o to, že kluku šatej by to mohl potom použít proti mě. Jak nepěkně. Tak, co teď? Asi tohle sem fláknem. A narvem to do něj. A ještě tam hodíme ten krystal, ať máme navíc jako bonus. Ať ho naserem. Doufám, že nic nemá. Hlavně ať nic nemá. Ten Yeti, toho se zrovna docela bojím, musím říct, jo, popravdě. Co tam má na ruce, co? Posera. Ani bych se nedivil, kdyby tam měl holinou. Nebo něco takovýho. Shit. A teď ho zničí. Teď ho zničí určitě. Tak ne? Výborně. Tak jo. To docela šlo, musím říct. No, questík ještě jsme pomalu začali dělat. Tak, zatím to vyšlo, náš deck. Doufám, že to ještě vyjde víckrát. Nicméně musím říct, že tady je pěkná kosa. Docela venku fouká. A jelikož já přibývám na rohu baráku, přímo v takovém koutku malým, tak musím říct, že teda jak fouká, tak stěny jsou chladný. Ale to mě nezastaví od toho, abych udělal nějaký další díl na Hearthstone. Přece jenom, je to hra, která mě baví a myslím si, že proč do toho nejít, jo? Takže, Innervate, ne. Takhle to, tohle to všechno dáme pryč. Wildgrowth si necháme. To je druhý. Na druhém tahu tam fláknu coinu, Innervate a zahraju Spectra Knighta. Myslím si, že to je dobrý plán. Ale až na druhém tahu, bohužel. Taky už jsem kolikrát zažil takhle, když tady vidím ten stealth, že řízci to zahráli na jednoho miniona, prostě ho nechali ve stealthu. A na konec hry prostě ho vyburstili, nebo v průběhu ho prostě tak strašně vyburstili, že prostě potom dorážička za 15 HPček a nazdar, jo. Už se mi to párkrát stalo a musím říct, že jako byl jsem z toho docela nešťastný. Docela nešťastný jsem z toho byl. Co teď? Má tam kobru a... jsme v prdeli. No nic, to prostě... Ta kobra ta to zahrála zrovna dobře, nevím jestli mu to zrovna přišlo, nebo jestli už to měl na hendě, ale... Zrovna docela dobře zahraný, bych řekl. No a... Ty vole, já si prdel. Má snad jenom takovýhle samý malý socky, ne? No, jsem docela i čekal, že to dopadne takhle, no. Co se jinýho dá dělat? My tam dáme Ogre Magiho, to je jasný. Ne, dáme takhle. Repetence.
Ne, Repentance, ne, Avenge jsem myslel, že tam je. Dobrý, tak no, nemůže tam být ani... Nemůže tam být ani Noble Sacrifice, tak co tam může být? Asi bych řekl, že tam bude ta repetenčka. Možná. Počkej, jak to? No nic, tak se ukaž, Kodo. No, aspoň že tak. Aspoň že tak. Sice jsem víc doufal v tohohle říska, že to sejme, toho right leadera, jo, ale... O, lepší než drát do boka. To rozhodně. A jak my to teďkon uděláme? Ty vole. Divine Shield, jo. Druhý parchant. No, tak to je fakt výborný. To je fakt výborný. Na 18 HPčkách jsme. Ale nasekáme to tam. On teda nemá moc karet, jo, na jednu stránku. To by nám možná mohlo nahrát trošku do karet. Ale nevím. Máme docela silný taunt, možná. Měli jsme silný taunt. Jasně, ještě, no, humility, zase proč ne? Teď nám to nahrálo ještě víc do karet, bych řekl. Pokud nás teda nesundá, jo. To je toť otázka. Ještě s jedním může zautočit. Řekl bych, že to bude asi ten right leader. Jo. Right leader taky pryč. To se divím, že šel po nás. To se divím, že šel po nás. No. Nechám si teda narvat damage, ale uděláme to tímhle způsobem. No, on nás potom zabije, ale jinak. Tak jak to udělat teďkon? Tři dva pantera, to možná bylo lepší. Dva... Tři... No. Takhle. A zbavíme se tohohle teda. To nebylo v plánu. Ale máme tam taunt, je tam taunt nějaký. Doufám, že se přes něj jen tak nedostane. Jako... Přece jenom... By to nemuselo zase tak... Jako... Určitě nás to čeká tak jako tak, jo, ale... Snad ještě ne dnes. Snad ne dnes. Ty vole. Snad ne. Takový parchant zrovna. Ty vole, děláš si prdel. Fakt si ze mě děláš prdel. Ty, co tam máme? Taunt nějaký, no taunt ne zrovna. My jsme mrtví. My jsme mrtví, ty vole, nás zabije tenhle ten malej parchan. No jo. A vidíte to, takhle to dopadá. Takhle to dopadá, jedno HPčko, ty vole. Jedno HPčko bychom to dotáhli do dalšího kola. Ale tak třeba si toho nevšimne, třeba spanikaří a... Ale na to bych moc nesázel, no. Jako. Zrovna mu přijde Wisdom, ty vole. Ten kdyby neměl, tak vám říkám, že to tam máme. Že bychom s tím ještě něco dokázali vykouzlit, ale tohleto... To byla škoda. Tam, kdyby nepřišel Wisdom, na to přišel Ash the Drake, který mu dal další kartu, že jo. Co jsme měli my, ty vole. Já musím, když... Teď třeba tam bych potřeboval swipe. Přišel, jasně, že ne, klasika u mě. No, zas je to taková...
vyredukování ty první hry, no a tu jsme vyhráli zase rychle my. Ale tohle to teda... Musím říct, že to jsme mohli vyhrát, to jsme mohli vyhrát a to mě sere na tom nejvíc. No, nechám si to, tu handu a uvidíme, co s tím bude vykouzlit. Uvidíme, co s tím vykouzlit bude. Já doufám, že něco třeba jo. Ale jelej, ty vole, jestli ty karty vybíráš, taky půl dne. A to mě pořád žere, že jsme to prohráli. To jsme ho měli na lopatě už skoro. Byl bez karet, ty vole, jemu přijde víc dom, ty vole, to prostě nechápu. Celou dobu nic, ty vole, pak přijde víc dom, všechno se to posere. To meets church. 4-4, to je už 8 ataků, ty vole. Not bad. Co tam chci dát ze 4 many? No tohle, to zvingo. Shieldmaster, jo. No proč ne? My si tam flákneme Squire. Pěkně. Squire, no tak je vlastně svým způsobem Squire a Servant Knight. Proč ne? Dva miniony. Rozhodně dobrá zpráva. Pro nás. Ale jak z toho teď ven? Takový parchant ty si zrovna zahrál. To docela čumím, že se pustil do tohohle, jo. Takhle. Nevím, na co jsem zase teďko myslel, protože jsem si už říkal, no a teď ho ještě vypustím tím s tou Markou. A pak mě teprve došlo, že já jsem na třech many, jo. To už docela hraničí s takovým tím lehkým tikem. Ale co? Ty vole, děláš si prdel. Blesk. Toho dorazí teďko dámhle tím. To jsem moc nevychytal. No co já taky jinýho můžu dělat, že jo, teďkon. Třeba teď zrovna tohleto kolo, kdyby mě přišel ten Wild Grow. To by se zrovna hodilo, ale aby mě něco přišlo zrovna, když to potřebuju, no párkrát se to stane, ale spíš mi přijde, že to je omyl, než aby to tak mělo být. Ježko, jo, oči, děláš si prdel. Co to má být, ty vole, zdej sen? Uvidím, třeba se toho nezbaví a sundám ten town podělaný, co tam má. To by pro mě bylo rozhodně dobrá zpráva. Protože, no, přesně takhle to jsem potřeboval, aspoň že tak. Iron Bar, to už není zrovna tak dobrá zpráva, jo, ale s tím taky nic neudělám. Mým jediným takovou nadějí je asi Marka, anebo počkat na vydržet. Vydržet na v devátej tah, jenomže to je 8, 16, 24, 24 damage, než já se dostanu na devátej tah, jo. On dával Wild Grow. On asi, jo, on vlastně dával přes ten. Přes Norwich si dával krystaly. Tak to není dobrý. Dobrý by bylo, kdyby těch 8 damage napravil do mě. To bych ho potom vypustil Markou Nightblade a srovnal bych to Nightbladem, ale takhle. No. To už je těžký, jo. Musím říct. Ne. Narvi to do mě, blbče. Prosím. A jemu ten plán vyjde. Ty vole.
12 damage je ve mně, jo. Co s tím asi tak udělám? A nic, já si můžu dát maximálně tohleto. Abych teda aspoň, co to je? Trošku luck, anebo bug. Jedno nebo druhý. Jo, no, trošku pofiderní, ale hlavně, že to šlo kliknout. My jsme se možná tak zastavili o 4 damage, možná. Jo, jestli vůbec teda. Naturalize, pěkný, jo. Dvě karty, to jsem zvědavý, co to přijde, tyhle. Krás, co děláte si prdel? To je 9, 13, 14, 15 damage, to je za jedno kolo. To už je docela špatný tohleto. Tři devět, jo. To je tak jako tak se mrtvej. A vidíte to? Prostě jak mu zas přišly ty karty? To není možný snad, ne? Ty vole. Každému, kdo hraje proti mě, prostě karty na ruku. Tak jak potřebuje. Solí se mu to jedna za druhou. Ale jakmile přijdu na řadu já, to jsou takový šity, co se dostávají na tu ruku. To je prostě opravdu nejradši bych šel do hajzlu s tím letím. To je zas úplně zbytečná prohra, jo. Karty zas tak špatný nebyly. Nebo nemáme zas tak špatný vybraný karty. Ale v takovým způsobem, jak jim to chodí na ruku, no to bych se z toho zeblil. 1-2, ty vole. Ne. To je zas sračka. Naturalize, ty vole. A co z Naturalize přišli za karty? Zase šity. Prostě Taunt, ty vole, za 4 many přijde na 9. tahu. Ani vlastně ne na 8. ty vole. On teda ten měl kliku s tím Norvišem, že mu přišel, ten mu tam hodně zachránil prdel. Byl o 3 tahy taky napřed, jo? Nebo o 3 many takhle. No a pak už to šlo samo. Priest nakonec, myslím si, že to je asi naše konečná, jo. Marka nám zatím teda taky nezachránila prdel vůbec. Že jsem jí bral, teda to si teďkon toho lituju. Sračka, hrozný. Jsem měl z něco jiného místo toho. No, teď ten skorenej tam přijde, vole, když ho nepotřebujeme. To je tam, který opět se zbaví na jeden spell, že jo. Vím, že problém je ten, že nás stojí ten tam 4 many a jeho ten spell stojí 3 město. Co s tím asi? Nějak mě sedí rypák. Není dobrý. To dostal na prdel určitě. Velký kluk, který se zduhýloval o to jedno APčko. Dáme tam radši tohleto. Jsem byl teda na rozpacích, jestli tam dáme Wildgrog nebo ne. A to když tak dáme příští kolo. Zatím to nehoří. Uvidíme. Co se s tím zase sere? Bože můj, takovýhle lidi, ty mě opravdu úplně vždycky tak nakrknou. Půl dne nad tím přemýšlí, ty vole, co tam vykouzlí z toho. Prostě peklo, peklo a znovu jenom peklo. A teď za půl hodiny počkáme, než se rozmyslí, co tam vlastně zahraje, ty vole. Na ruce má jako i 8 karet, 9 dokonce. Dokonce 9 karet, ty vole. Děláš si prdel. No, ještě že teda tady máme tohleto. No, aspoň že tak, ale... Ten nás sral. Joudíč. Pojí, pakou pěknou plochu jsme zrovna měli.
On to takhle vytěj, parchant. Teď ta, je to vlastně arena, tak třeba to na ruce nemá ten Shadow World, jo? Nebo to, že když hrajete klasickou hru, tak to má fakt každý v tom deku daný. Ale ta arena ne, vždycky vám to hodí na výběr, jo? Takže si myslím, že třeba by to i nějak šlo. Jak teď s tím naložíme, co? Jak s tím naložíme teďko? Asi mám plán. Takhle. Zas tam máme miliona, který má 4-4. Myslím si, že proč ne. Přece jenom silný minion. Ten buff nebo boost na ten na to jedno kolo, který dává, taky není k zahození. Takže rozhodně. Rozhodně to berem. A teď teda záleží, co ten priest, jak se, co se z něj vyklube za židáka. Kobra. Výborně. Tak to vezme keeper. Keeper a zničíme to. Nějak se s tím srát nebudem. S poserou. A ti dám nějakou kobru na mě posílat. 4 damage do ksichtu. Je teda, jdu hlavně po tom prístoji, přece jenom na ploše mám teda víc minionů já, ale jde o to, že ten hráč bude aspoň trošku víc pod tlakem, podle mě, jo. On sice má na ploše pořád 2 miliony, ale má se má zápěček a musí přemýšlet nad tím, jak se zbaví mých minionů a co udělá sám se sebou hlavně. Ono nějak nevěnujete tomu potom třeba pozornost, jeden, dva tahy, no a uvědomíte si, že jste skoro mrtví, jo. Takový. Nic moc potom. A ještě máme na ruce Argent Commandera, který má taky Church, tak si myslím, že třeba s ním taky něco vykouzíme, no a Oza tu asi zahrajeme, tak jako tak, protože co s ní, jo. On, nebo Priest prostě zbraně používá, tak asi vyhodit můžem. A teď pojď, teď tam přijde ta Holinova. Jasně, že jo. Tak se dohýlil pěkně, no. Fláknem tam asi ten Church. A dáme tam i tu Ozu. Ať tam je víc minionů. Teda může mít na ruce pořád druhou Holinovu, jo. Ale tak, snad to nebude tak horký. Kolik na ploše máme? 9 damage. No. Teď si dohýlí ještě. Teď si ještě určitě healne. A nebo taky budeme za další půl hodinku čekat, než se pán rozmyslí, co vlastně udělá. Pak se třeba taky nerozmyslí vůbec, začne otíkávat čas, no a budeme mít co? Nic. Ježišmarja, no to je čekání, ty vole. Hurá. Konečně se rozoupal. Ha. To je 4 a 2 je 6. Tak a politně prdel. To. Máme aspoň o starost míň. Docela to vyšlo, sehrálo se to, no. Druhý swipe, tak ještě aby nepřišel. Měli jsme 3 hry předtím a přišlo nám to jednou. Z předešlých 3 her, tak teď jsme si zase vyžrali, že přišli 2 na jednou, no. Věřím tomu, že se nám to zase rychle zkazí, jo, to. Ta hra. No, 2-2. Aspoň že tak a máme tady magíče. Myslím si, že to bude velký problém mák. A ještě k tomu, když ty karty máme, tak na dvě věci, že jo, co přišli teďko, to bylo něco hroznýho. Takže Harvest Golem asi na začátek, taková jasnější volba bych řekl. Minion 2-3 s Death Rattlem, kde má miniona 2-1. Proč ne? Takže to tam zkusíme fláknout.
třeba bych z toho mohl mít trošku vítr. Pozdravil, to docela čumím. Poslední dobou lidi teda nic moc v arénách. No, tak se ukaž. Frostball. Docela jsem s nimi počítal. Škoda, že dáme vojnovat. Tak jo, Frostbolt je pryč, teď to určitě vezme tou svojí raciálku, nebo raciálku Hero Powerem toho našeho poseru. I když, nebo tam bude spíš třeba chtít něco zahrát, jo, ale nevím. Tak, nebude chtít zahrát nic. Kušatej teda může mít ovci, ale zahraju tam radši Minion 5-4. Docela síla si myslím, tak radši ho tam fláknu. Taky co jiného by udělal, že jo, tak jasně, že jo. Hlavně ať nemá ovci, nebo ať nemá... No, tak teď už asi s tím nic moc neudělá, bych řekl. Doufám teda. Ty vole, Church. Malej bastard s Churchem, ty vole. Mě zajímá, co tam zase vymýšlí s tím. No já to vidím na... Tímhletím osudám. Zas, škoda, že nemáme o jednu manu navíc. Bysme rovnou zahráli ještě Blade Master, že? No, co tam může zahrát? Aby ho sundal, tak by potřeboval zas Frostbolt, nebo... No, Frostbolt. A protože tím svým Hero Powerem to nesundá. A nebo zas nějaký takový ten Super Church, Murlockovskej a... Půjdeme do sraček. Murlockovskej deck? Je to jeden nápad, který jsem dostal mezi prvníma, ale jde o to, že víte co, ten nápad, jako proč ne, ale jde o to, že ty murloky nemám je všechny a jelikož nějaký murloci tam jsou docela hodně důležitý, tak je to takový trošku přitažený na vlasy, jo. Co teď? Pořád nám chybí jedna mana, jo, takže pořád jsme docela řiti. A já tam zkusím zahrát tohohle, to by se mohl třeba bát toho a třeba by mohl mít vítr. Nicméně má 6 many, to už je na ovci nebo na fireball, ale pořád je jeden zabitý spell, jo. Takže si myslím, proč ne? Tak co, kámo? Bojí se, nebo ne? Ukaž, že jsi chlap a nech to tam na ploše. Co posero? Prostě rozmyslíš se za půl dne, až ne? A rypák. To je tak, když máte rýmu a tak strašně si vohblujete frňák, že to prostě začne strašně bolet. Co stává tě nejlepším, no, ale co? No ale tak hraj, ty vole. Prdele, půl dne na něj čekat. Půl dne, ty vole, než se vůbec něco s ním začne dít, ty vole. Je to těžký rozhodnutí, je to zbytečný asi používat, ale věřím tomu, že bys tím mohl něco vykombit, tak prostě radši se toho chci zbavit, jo. Je to... Určitě to nepoužívejte, když... To použijte jenom na sebe, je to zbytečný, ale zrovna to je takový minion, kterýho jsem si docela bál. A myslel jsem si, nebo věřil jsem v to, že by s tím dokázal něco udělat. Proto jsem se toho chtěl zbavit a taky jsem to udělal. Přece jenom takový jeden silnější minion na ploši, když tady je 7-5, no docela bych se bál, jo. Navíc jestli tam zůstane, tak ho na příští, tak vyboostím a bude to 9 damage za jeden tah. Proč ne?
proč ne? No, já vím, že on to vždycky musí nějak pochujivit. Každopádně 9 damage si prostě nenecháme ujít, čo? Řekl bych tak, že Kobra sundá našeho mercenáryho a možná tenhle ten, ježiš, Cultmaster sundá Dark Ironwarfa, ale těžký říct. Tohle to dopadlo, teď záleží, jak se zachová zbytek. Flamestrike, jo. To docela čumím, zabitej tak docela. Proč ne, ale pro mě. Pro mě proč ne? Takže plejkně. Dvě damage, krása, Blade Master a ještě leprgnu jako bonus. Ať na tý ploši něco máme, že? Navíc Flamestrike kvůli jednomu minionovi, když tady čeká tohleto, no. To už bych byl docela na vážkách, jo, kvůli tomu jednomu blbcovi použít Flamestrike, ale proč ne? Forseer. No, takže to je. Máme na ploše 2, 4, 6, 8, 8, plus 4 je 12. To by mělo dát. Tak, žer. Ha. Já mu dám. Se mnou jebávat nebude. Naštěstí byl to teda zas přímo na HPčka, jo, ale... Ty krásy, ještě aby ne. Tak jo. Tak, zatím 3-2. Doufám, že se to ještě trošku podaří, trošku víc vyboostit. A uvidíme. A uvidíme, jak to teda vůbec bude. Dál. No, když prohraju, jak to jako a ta klasika u mě 3-3, že jo, když vyhraju a poštěstí se a půjdem teda dál, tak rozhodně to bude dobrý. Ale máme tady Huntera, takže to nevidím vůbec dobře. Věřím tomu, že nás ukuchá během chviličky. Blbec. Nemám rád Huntry. Hunter, Priest, to jsou takový dvě klasy, který zrovna moc nemusím. Priest. To kvantum spelů, který on má, jak se může zničit miniona nebo minionu, to je strašný kvantum. A Hunter je to kvůli Hero Power 2 damage, to zabolí, že jo, když vás kuchá od čtvrtýho tahu až po sedmej nebo po osmej, to už máte 8 damage v sobě a to něco udělá, jo. Takže takový bolesti. Řek Ogremegi, proč ne? Na druhém tahu to tam zahájem. 4 spell damage, proč ne? Teď jde o to, jestli má, jak se to zbavit, nemá. Teď použil coinu, co on tam tak může dát, použije tak Hero Power a řekl bych, že to narve do mě všechno. Taky, že jo. A nebo se ještě bude rozhodovat. Nebude. Jak to uděláme? Narvem to do něj. Nebo to, že bych rád počkal na pátý tah a fláknul tam Koda, jo. Přeci jen bych se zbavil toho miniona, má 2-3, což není zrovna prdel. Takže radši ne. No, vím, že to, jsou to ještě na dvě kola, že jo. Ale viděli jste, má 3 many, jo. Ou. Oh. Hufr. Ty vole, on zrovna dostane takovou kartu. No to je jasný, že Hufr ten půjde do... Nejde, jo. Tak jo, oplatíme mu to. Na dalším kole s tam Penny Codou. Doufám, že to vyburstí trošku.
která se o ty mý miliony taky nezajímá. Asi hraje stejně jako já, že prostě to všechno, všechno, co může, když v té ploše není taková velká hrozba, že to prostě všechno narve do enemáče, jo. Forseer. No. Jo, vím, že on teďko nemá, To zas, co jsme nedochytali, že jo? To je zas trošku nedochytaný. No, tak to asi vidím na toho Shieldmastera. Vím, že mám asi nějaký lak větší a ještě se to nějak nezačalo hejbat a nevím, co to má, hurá. Hurá, hurá, hurá. Volejte hurá. A... Ježiš, jak to bylo, volejte hurá. A 5 dnů se radujte. Volejte hurá a 3 dny se radujte. A 3 dny se radujte. Chudáci. Mohli mít pařbu a měli... Víte co. Děláš si prdel, ty vole. Nic, koďák a tam fláknem, blesk. Aspoň něco, no, zas máme... Posmát zápeček, ty vole. Výborně. Tak přesně to jsem potřeboval. Jak to uděláme, co? Jak to uděláme? Si mu dáme tu marku. Takhle. A mohli bychom to potom zahrát tak, že ho nezahrajeme, protože nám nedá mana. Secret, ty vole, co to bude? Docela nepříjemný. Docela nepříjemný, ale vidím to tak, že dáme Argent Commandera a sundáme toho Ogreho. Řekl, že... jasný, tak jo, no. Tak ještě bísťák, ty vole. Teď jde o to, jestli zautočí nebo nezautočí, tak aspoň že tak teda. To bylo výborně, že to přišlo, jen že nemáme manu, že jo. Tak jo, no. Tak jo, no, ale on by se to ještě taky nemusel zbavit. Ale co tam může mít? Co tam může být? Snipe tam nebude, freezing trapa, explosive trapa. Snipe, co tam může ještě být? Snake trapa, ta by tam už byla vlastně, ne? To je zajímavý. A ani nevím, co tam všechno ještě může mít. Misdirection? Misdirection tam, tam mohl, no to taky nebylo. Aby přece vzala toho koda, no. No uvidíme. Nicméně zatím se na tom pořád líp, jo, tak. No. Už nejsem na tom líp, ale... No. Jak to bude, jak to bude, jak to bude? Tak 4. Není dobrý, není dobrý vůbec s náma. Tak jo, tak snipe, no. Blbej snipe tam je. Co tam jinýho můžeme zahrát? Mám toho zas tolik, tolik nám toho nezbývá. A
aby jsme si mohli zahrát jen tak 6 damage, 8 damage, určitě má něco, no, na ruce. A taunt, ty vole, teď bych potřeboval taunt. Ty vole, děláš si prdel, jestli ještě dostane Leoka. Ještě dostane Leoka na ruku, ty vole. A tomu ještě zbyde na tohleto. 3, 6. Ty krávo. To si ze mě někdo dělá prdel. Že tak, máme tam vlastně stejný miniony, jako no, jsme na tom líp vlastně o trošku. Ale může sundat také o nás, může nám vyčistit stejně board jako mému. Teď jde o to, jestli vyčistí board nebo ne. Tak bych řekl, že vyčistí board a my jsme v prdeli. A nebo to nasolí do nás. To vidím stejně poprvé, sakra, tuhle tu kartu. Bestialera. Zajímavý. Ty kráso. To snad není možný. A ještě mu zbyde ještě mana, ty vole, naš steady shot. To snad není možný. To snad není možný. No, to se možná měl sundat toho klerika, ty vole, shit. Mohl jsem ušetřit damage. Do mě, která půjde, že jo. No, flare, výborně, tak si vem kartu jednu, jsem zvědavý, co dostal, doufám, že něco co. On dostane church, ty vole. On dostane church, to už je 7, 9, 9 damage má. To už je takový nad zamyšlení docela, ty vole. 9 mi... No jo, jemu to nevíde o jednu manu vlastně do mě. Protože kdyby použil steady shotku, tak jsem jasný, že jo. Jasně, že jo. Teď jediný, co mě zachrání, je taunt, jestli vůbec teda. A ten pochybuju, že přijde, jo. No. Tak jo, no. Ještě se mrknu, jestli fakt nejde nic udělat. To jsou 3. Ne. To je konečná. Tak jo. Tak se musí vzdát. Je mě teda serem, je to, že to dopadlo takhle, ale vidíte, prostě někdo, kdo má štěstí, zas mu to chodí, jo. Jak mu to krásně přišlo na ruku. Sice měl teda takovou slabší chvilku, jo. Když jsme mu mohli natrhnout záda, ale docela z toho dobře vybrstil. Klikař. Tam mě ta nasral, že jsem si neuvědomil ten snipe víc. Ty vole, to je shit karta jak prase, já ji dostanu. No, nevadí. Ten snipe, ten zamrzel, ten musím říct, že jo, to jsem si neuvědomil, že to vlastně nahrá na kartu, kterou vy zahrajete teprve. No, a v omurocích, jak jsme mluvili, tak hned jednoho máme. Tak, lepší než nic. Tak, já doufám, že sám tenhle ten díl líbil, i když to byl takový kratoučký. Kratší, nebo to zase úplně krátký, 3-3, myslím si, že taková klasika u mě, jakže pohoda, ale byl to, myslím, naše první hra za druida, možná druhá při nejhorším, takže aspoň tak, že jsme se podívali zase na nějakou další klasu. Já doufám teda, že se vám tenhle ten díl líbil, no a nezapomeňte čekovat naše facebookové stránky jak na hry.cz, nebo můžete sledovat náš YouTube channel, kde přibývají nový a nový videjka. Já se vás těším v příštím dílu, takže mějte se.